Strana 40, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte potřebné údaje, změřte a vyčtěte z mapy. Kolik metrů měří ve skutečnosti uvedené vzdálenosti? Hmm? Pozor, kolik metrů, tak, uvedené vzdálenosti, no tak asi si je změříme nejdříve všechna, ty vzdálenosti, vezmeme si pravítko a začneme Mohikán, Pískovec, Mohikán, pískovec, 4 cm. 4 cm. A teďka pískovec, malý vrch. Takže takhle a takhle. Ta vidím 2 cm vzdálenost na mapě. Mohikán, vršek. To je dost blízko, vršek Mohikán. 1 cm. A malý vrch, vršek, vršek, malý vrch, 3 cm. Tak, 3 cm pravítko dáme pryč. A teďka, takže tady máme měřítko. Co to znamená, že 1 cm, pozor na mapě, rovná se. 20 tisíc centimetrů ve skutečnosti. Skutečnosti. Tak a teďka, a já tady vidím jeden centimetr, já mohu začít s tím C, vzdálenosti mezi Mohikánem a Vrškem, ale pozor, já nechci centimetry, já chci metry. Takže jeden centimetr na mapě rovná se ale teďka kolik metrů ve skutečnosti. Tak, jeden metr rovná se 100 cm. Takže metr je větší jednotka délky, takže jich bude míň, takže ubereme dvě nuly. Decimetry metry rovná se 200 metrů. Takže já si to tady takhle napíšu A, B, C, D a já jsem zjistil, že mezi kterými C, Mohikán vršek, jo, tady to nejkračší, takhle, že je to 200 metrů, tak. A teď to vezmeme od Ačka. Mohikán pískovec, 4 cm, tak to znamená 4 krát více,

1 cm na mapě, tohle ve skutečnosti, takže 3 cm rovná se 600 metrů. Tak, takže jsme to pomalu dali dohromady a podíváme se na řešení 800, 400, 200, 600. Tak, už je nám jasnější, jak se počítá s měřítkem, 1 cm na mapě rovná se, nebo rovná se, jo, rovná se 20 tisíc ve skutečnosti, teď jsem se přeřekl, ještě jednou 20 tisíc ve skutečnosti a potom záleží na co to převádíme. Tady u nás v této slovní úloze jsme převáděli na metry, takže jsme ubírali dvě nuly a zjistili jsme ty metry a potom jsme měřili, No a podle toho, kolik to bylo centimetrů, tak jsme to násobili. Rozumíte? Tak já myslím, že ano.